Grand Slam dnes jasným hráčem zápasu a Ivane to rovnou na dvou postech. Samozřejmě ten druhý post vyplynul z toho, že jsme dostali tu nešťastnou červenou kartu a museli jsme se trošku přizpůsobit, ale velká pochvala tomuto týmu, že jsme to zvládli, přidali jsme ještě jeden gól a máme taky výsledok, jaký jsme chceli, i když možno, kebyže hráme v plnom počte, tak bychom ho ještě vylepšili, ale před odvetou je to skvělé a hovorím, jsme v tom polčase, takže treba tak přistoupit i k dalšímu zápasu a verím, že postupíme dále. A jak jste se vy osobně rychle přeorientovával na novou pozici? Tak to je taká staronová pozice, takže to bylo, takže hned jsem vedel, že asi se tam bude muset zasunout. Takže ne, bylo to rychle, bylo to také přirozené u mě, ale hlavně i ostatní chlapci tiež museli změnit pozice, mám se museli z nastopera, takže aj to treba spomenout a hovorím, skvěle jsme to dohrali. Právě Masopus vám přihrával na první gól, myslím, že na to právě chtěli trenéři sázet, na vaši souhru. Samozřejmě, určitě ano, Maso má skvělé centre, jde tam dostať tu loptu do tej kapsy fantasticky a já jsem si to tam na dňa našel, bol som pred hráčom a stačilo mi tam iba jak špičkou tečnúť a padlo to tam, takže super. Druhý gol z rohu, secvičený signál a bude večeře, říkal trenér. Ano, ano, trenér to slúbil, takže sa mu to vypomstilo a teraz nás musí pozvať.